Takže první dotaz bude tady paní magistra Ferenčáková, potom druhý pane inženýr. Mě by zajímalo, jaký vy osobně máte názor na to, že referendum by se nemělo konat k mezinárodně politickým otázkám. Vy jste říkal, že tam je prostě paragraf 10a, který říká, že nelze konat v případě, že by došlo k porušení závazku vyplývajících pro ČR z mezinárodního práva. Jaký vy na to máte názor? Podle mého názoru by se to asi vztahovalo třeba i například, že by chtěli iniciativy sloučit zase Českou republiku a Slovensko. Náhodou o této věci byla řečena Československém výboru. Prostě byly nějaké nápady, že by Československý výbor měl pracovat opětnému sloučení Česká a Slovenska do jednoho státního útvaru. Tam byly takové názory. Ale vůbec osobně tedy si myslím, že vyloučit veřejnost z otázek, které jsou mezinárodně právní, není až tak úplně jako dobrý. Kdybyste chtěli vystoupit z EU, no, to je tady. Podle mého názoru, to ale tohle je opravdu, upozorňuji jenom, já se stoupnu, aby tam mě vydal. I když tedy viděl jsem se na videu, kamera přidává pár kilo, já jsem si ještě nezvykl, že jsem se, a z toho podhledu je to ještě horší, protože teď je níž, takže nedělám to rád, že se stoupám, no ale dobře. Podle mého názoru v podstatě není možné tohle v tom zákonu zakázat. Takové ustanovení je podle mě protiústavní. Protože lid je suverénem. Ten se musí vyjadřovat i k musí. Ne, že má, nebo že může, ale musí vyjadřovat i k těmto otázkám. Je to ostatně mezinárodně zažitá funkce referenda. Proto v mnoha zemích jsou referenda jenom z tohoto důvodu. Myslím, že v Holandsku je speciálně referend, tam sice existuje víc druhů referend, ale je tam referendum, které je jenom proto, aby se vyjadřovalo k mezinárodním závazkům Holandska. Neříkám to na 100%, vím, že někde je, myslím si, že je to Holandsko, ale paměť někdy dělá divu. Ale v každém případě mezinárodně, jak si v tom povědomí, referendum primárně je od toho, aby se vyjadřovalo k mezinárodním závazkům. Problém je navíc ještě v tom, že stejně jako jiné formulace v tom vládním návrhu, i když byly opraveny podle připomínek ministerstev a ostatních, jsou stále napsány tak, že umožňují velmi široký výklad. Pravděpodobně širší, než navrhovatel měl v úmyslu. Přesně tak na to upozorňovala některá ministerstva, já už si teď nepamatuju, která, ten dokument tady mám, takže bychom se když tak mohli potom podívat, nebo vám ho přepošlu, nebo něco takového, ale připomínám, že ta ministerstva se vyjadřovala k vládnímu návrhu předtím, než byl předělaný. Přesto tam některé formulace zůstaly a jedna z kritik je právě to, že zrovna tohle ustanovení je tak široce pojato, že by bylo možné zamítnout v podstatě skoro každé referendum. Já jsem tady tohle řešil velmi dlouho, protože přece jenom není to moje oblast zájmu až do takové, není to moje profese. Nejsem ústavní právník, nezabývám se tím pracovně. Bylo to pro mě těžké, protože mezinárodní právo je velmi složitá věc. A navíc jsem zjistil, že není složitá jenom pro mě, ale když jsem se snažil obrátit na radu k jiným právníkům, tak mi řekli, že s tím nechtějí mít jakoby nic společného, že tohle to nebudu zpracovávat. Já jsem nakonec po dlouhém přemýšlení to vyřešil takto, takovým tady dole. Já to trošku posunu. Je to E, bod E. Vyřešil jsem to tady tím, že za prvé nelze rozhodovat o porušení závazků, ano ne o závazcích, ale porušení závazků, první věc, vyplývajících z imperativních norem obecného mezinárodního práva.
druhá věc. Což jsou takové ty normy, jako že není možné páchat genocidu ani na základě rozhodnutí referenda. Není možné já vím, vyhlásit válku a podobné věci, protože válka může se vést pouze obrana a tak dále, že ano, to asi znáte. A k tomu jsem přidal. Nebo porušení závazků, které vyplývají z Vídeňské úmluvy o smluvním právu. To je právo, které se týká smluv bilaterálních mezi státy, nebo Vídeňské úmluvy o smluvním právu mezinárodních organizací. To se týká třeba Unie. To je organizace, které jsou jaksi multilaterální. To jsou smlouvy multilaterální. Je to proto, protože ono by to stejně nešlo. Mezinárodní právo v tomto se nedá ani referendem, dokonce ani ústavou, to je velmi složitá otázka, jak si potlačit. Ono má vyšší právní sílu, takže stejně by to nešlo, ale tady je to jasně řečeno. Ten návrh samotný sice nevznikal tak dlouho jako na ministerstvu, protože se dá předpokládat vzhledem k tomu, že to měl pan Zinsbir v programu, že s tím začal hned, jakmile nastoupil do funkce, to znamená, že ho zpracovávali téměř dva roky a přitom tam teda hodně věcí bylo přijatých z těch předchozích návrhů, takže v podstatě ještě další dobu, ale přesto, že jsem ho zpracovával kratší dobu, řekněme čtvrt roku, tak jsem promýšlel tu návaznost jak těch ustanovení jednotlivých, tak jejich znění, tak, aby tam nedošlo právě k tomu, co bylo kritizované v tom vládním návrhu, a to znamená ta nejednoznačnost. Takže když to šlo, tak jsem se vyprecizovat to také, ale najít tu správnou hladinu toho, aby to bylo jednak obecné, ale na druhé straně natolik určité, aby nevznikaly pochybnosti při interpretaci. Já jsem to rozšířil, tu odpověď, ale jinak máte pravdu. Podle mého návrhu to samozřejmě lze, pokud nebudou porušeny ty zásadní normy lidskosti, řekněme. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc. Za první. Tenkrát Zeman jako předseda vlády sliboval referendum o vstupu do NATO a neuskutečnilo se. Byl to podle vás správné? A za druhé, když bylo referendum v Brně o vstupu do, nebo celostátní referendum o vstupu do Evropské unie, to referendum nemělo 50% účast a bylo uznáno za platné. Zatímco místní referendum v témže roce v Brně konané o přesunu hlavního nádraží nemělo 50% a bylo uznáno za neplatné. Tak jestli byste se zastával toho, aby i to mezinárodní referendum mělo podmínku platnosti 50% účast. Tak já bych především se zastával toho, abychom měli pravidla. Pravidla, která jsou jasná, která se nestanovují až v průběhu, protože přesně k tomu došlo. Tady se platnost a neplatnost odvozovala od politické vůle. Prostě co bylo potřeba, tak to se nějak zpracovalo, to referendum o přistoupení k Evropské unii v podstatě proběhlo z jednoho jediného důvodu. Evropská unie to vyžadovala. Kdyby to nevyžadovala, tak žádné referendum nebude. Přesto, že podle mého názoru, a myslím si, že v tom rozhodně nejsem osamocený, zcela logicky, takové rozhodnutí, ať už je to vstup do NATO, vstup do Evropské unie, jsou natolik závažná a natolik přesahují, myslím tím teď časově, dobu jedné vlády, dobu jednoho volebního období, že je prostě nutné s nějakým institutem něco použít. To referendum se nabízí. Ano, to může to být něco jiného, ale referendum je na tohle absolutně nejlepší nástroj. Takže
Vy jste se ptal, co si o tom myslím. Já si myslím, že by měla být ta pravidla, podle kterých by se jelo, referenda by se dělat měly, a ta poslední část otázky byla nádraží. Nádraží, že místní referendum se uplatnilo 50% a u toho mezinárodního ne. Ano, na tu poslední část otázky jsem odpověděl. Já si myslím, že platné referendum by mělo být kdykoliv, ať už tam přijde jakýkoliv počet lidí. To je ta informativní funkce, ale platné znamená prostě a jednoduše to, že se vyhlásí jeho výsledek a že se nebude dělat jako v případě zrovna brněnského nádraží, že vlastně vůbec nebylo. Že přišlo tak málo lidí, že to nikoho nezajímá, že nebylo, úplně se na to zapomene. Nejraději by na to politická reprezentace na úrovni města zapomněla. Že se vůbec konalo. A při překročení 25% oprávněných voličů si myslím, že by mělo stačit, tak by bylo závazné. Ano, to znamená, že pak už by opravdu se politická reprezentace měla snažit jednat podle výsledku toho referenda, a to v co nejkratším čase, to znamená efektivně. Ještě bych možná mohl dodat, ona to není úplně z mého pohledu nejdůležitější otázka, jak vysoké by mělo být kvórum. Ale přesto ono se o tom hodně mluví, je to taková jednoduchá věc, když se řekne třeba v případě petice, jestli to má být 250 000 lidí, nebo 50 000 lidí, nebo 100 000 lidí, často se pak porovnává, jak to je v jiných státech a tak podobně. Jak jsem došel k tomu, že by to mělo být 25% účasti oprávněných lidí, oprávněných hlasovat v referendu. A to z jednoho jednoduchého důvodu. Ten můj návrh je dělaný na jedné zásadní myšlence, že jak zastupitelský, tak přímý výkon demokracie nebo vůle lidu nebo státní správy je rovnocenný a že nemůže z principu potlačovat jeden druhý. Ano, nemůžeme dávat přednost jednomu, protože projev vůle lidu ve volbách je stejně platný jako referendum. To zase nechci tvrdit, že referendum je v každém případě víc než ta zastupitelská demokracie. Já jsem se to prostě snažil vyvážit. A tak jsem došel i k tomu kvóru 25%, protože uvědomte si, nebo vzpomeňte si, když byly volby, myslím si, že v roce 2012, ale nejsem si jistý, psalo se o tom, že stačilo 10% voličů České republiky, aby vznikla vláda. A pokud vznikne vláda, tak se předpokládá, v naší zemi je to zvykem, že vládní návrhy zákonů jsou schváleny. To znamená, že stačilo 10% lidí, 10% voličů, aby se legislativa pohnula nějakým směrem, změnila nějakým směrem. V případě, že přijde 25% lidí k nějakému referendu a v případě, že by se rozdělili na poloviny, polovina by hlasovala pro, polovina proti, tak by přibližně 12,5% hlasovalo pro něco, co by zvítězilo. A to odpovídá tomu počtu, který je potřebný ve volbách. Já k tomu dodávám, samozřejmě je tam rezerva, protože se nedá předpokládat, že by zrovna na poloviny to bylo. Naopak, v případě referenda se dá předpokládat, že by absolutní většina hlasovala vždycky buď pro nebo proti. Takže je tam veliká rezerva. Ale takhle jsem k tomu došel. Na základě toho, že jsou si ty způsoby výkonu moci rovnocenné. No, já jsem se chtěl zmínit v té věci, tady ty pravidla. Ty pravidla by měly být na stejné úrovni. A málo se lidem zdůrazňuje, že když jde o politik, o koryta politiku, to znamená ve volbách krajských, celostátních, tak stačí, aby tam v případě krajských přišel jeden jediný volič a volby jsou platné. To nikdo neví, ale je to tak, ty pravidla jsou tak nastaveny. Nikdo neřekne aspoň 10, aspoň 20 a tak dále. Jo? Čili pakliže by tohle fungovalo u referenda, tak jeden jediný volič, máte přijít všichni, když nepřijdete, rozhodne o tom, že se buď ano nebo ne. A to se málo zdůrazňuje, protože
to jasně ukazuje, jaká nevůle to referendum vlastně těm občanům dát. A jestliže tu nevůli, jak si budeme tolerovat my občané, tak jsme skončili. Protože zastupitelská demokracie už dávno není demokracií, protože ve světě velkých peněz jsou peníze až na prvním místě a tím pádem těch pár politických floutků pracuje v úplně jiném zájmu než zájmu těch občanů, kteří je údajně volili. Takže je potřeba tady toto sjednotit. Oni se potom budou muset taky, samozřejmě na asi vyšší počtu, ale sjednotit. A to, co se tady jste mluvil o tom, volby musí být zásadně, teda zpět, referenda musí být zásadně současně s volbama. Jinak to nejde. Kdyby to bylo oddělené, tak prostě ti lidi budou ucasnovaní, že jednou tam a navíc. Představte si, referendum z titulu jejich pravidel, špatných pravidel, bude neplatný a v těch čtyřech volby, které probíhají ten týžden, ten týž počet voličů tam přijde, tak ty volby jsou platné. To je hrůza. Když jsem mluvil o celostátním volbách, tak si uvědomte, když bude možná 5 nebo 6 krajů volebních, je jich myslím 14 nebo kolik, když tam přijde jediný volič v tom kraji, tak a přijde dokonce z jedné strany, tak máme 200 poslanců z jedné strany a je to platný. A nikdo se nepozastavuje, to je špatně a jak je to možný, jak kdo to vymyslel a to přece nemůže platit a tak. Funguje to tak, je to tak, ty pravidla jsou tak nastaveny. Ale nikdo o tom nemluví. A proč? Tím pádem se toto se právě dokáže to referendum poznést. A jenom ještě k tomu, jestliže občané, a nemyslím těm u nás, jako, ale v Evropě a ve světě, nebudou mít možnost mít záchrannou brzdu na to, co oni špatně rozhodnou, tak je konec. Tak je diktatura globálních zločinců. O tom dříve nebo později to nastane. Nakonec to vidíme. Myslíte si, že někdo v Evropě přemýšlí o tom, že smlouva TTIP bude projednána referendem občanů? Ani náhodou. Možná ani tím jejich, abych se nevyjádřil škaredě, europarlamentem. Jo? Ani to možná ne. Takže takhle jsme dopadli s tou demokracií, takzvanou zastupitelskou. A my všichni na to koukáme, jo? Berme to jako samozřejmě, že se s tím nedá nic dělat, no to je hrůza. To je konec. Já si nezapisuju, takže bych radši odpověděl, protože radši bych zapomněl dát. V podstatě naprosto souhlasím ve všem, jenom možná zpřesnění, co si o tom myslím. V případě návrhu já jsem se snažil tady tyhle věci vyvážit, protože zase si uvědomíme, že referendum je přeskočení několika kroků. V případě té zastupitelské demokracie je třeba začátek legislativního procesu mnohem delší, než začíná jenom zvolením toho člověka. Pak ještě jsou tam další mechanismy, aby si nemohl dělat úplně, co chtěl. Takže si myslím, že například, nebo já jsem to vyřešil tak, aby ty, řekněme, způsoby byly rovnocené, že referendem se nedá schválit zákon, nedá se udělat zákon, ale je možné zrušit zákon nebo jeho část. Je to taky z toho důvodu, že narychlo dělané zákony, jak jsme se přesvědčili, mnohokrát nejsou dobré, takže ono je fajn, když probíhají nějakým procesem. Samozřejmě je mnohem lepší a vznikají mnohem lepší zákony, když se toho účastní veřejnost, když do pracovní skupiny jsou přizváni zástupci odborné veřejnosti, zástupci různých iniciativ nebo institucí a tak dál. O tom jsme se přesvědčili mockrát. Já bych vám mohl říct i příklady, ale nechci teďka zdržovat, když tak se o tom povíme později. Pak ještě bych chtěl dodat, že co se týká konání referend, zároveň s volbami samozřejmě. Samozřejmě k tomu se konec konců teďka schyluje v podstatě všude ve světě. Ve Švýcarsku nemusí, tam to mají udělané, jak jsem říkal, trošku jinak,
Ovšem dovedu si představit situaci, kdy je potřeba vyhlásit referendum rychle, může se stát. A já jsem na to taky myslel, jak jsem vám říkal, mám v tomto návrhu zákona systém, kdy se konají referenda pravidelně jednou za rok, ale tamhle zvýrazním tady čtyři. Ústavní soud může vyhlásit konání referenda v jiném termínu, ale pouze pokud hrozí nebezpečí z prodlení. Ano. To nebezpečí z prodlení posoudí ten soud a na základě odůvodněné žádosti o konání referenda mimo pravidelný termín. To znamená, že ten navrhovatel, pokud chce, aby bylo to referendum třeba rychleji než v tom pravidelném termínu, tak napíše, proč si myslí, že musí být uděláno dřív. A ten soud, když třeba, dejme tomu, zhodnotí, že bude přijata nějaká právní úprava, mezinárodní smlouva nebo něco, o čem je otázka toho referenda, tak mu dá za pravdu a může vyhlásit to referendum i v jiném termínu. Ano, to jenom, že se může stát taková situace. A poslední věc, bohužel, situace u nás je mnohem horší než situace v Evropě. A to i co se týká přímé demokracie. Nevím, kdo z vás se účastní třeba iniciativy kolem občanské iniciativy evropské. Kdo z vás, já třeba spolupracuju s organizací Democracy International, a v poslední době se na tom evropském poli podařilo poměrně zásadním způsobem tady v tomto smyslu pohnout. Navíc také sleduju, co se děje kolem TTIP, kolem CETI a kolem tady těchto smluv a musím říct, že Evropský parlament, tedy jeho výbory, které to měly v projednávání, se velmi snaží. Snaží se v dobrém slova smyslu a mimo jiné řekli, že nemůže být přijata žádná smlouva, která by například ohrozila vliv municipalit, to znamená vliv obcí na distribuci pitné vody, distribuci energií a podobných věcí, že tady tohle nepřipustí. Takže otázkou samozřejmě je, jestli vůbec to bude Evropský parlament schvalovat, to ano, to máte naprosto pravdu. Ale na druhé straně tady tyhle ty věci se v Evropském parlamentu projednávají a projednávají se poslední dobou tak, že se s tím dá jenom souhlasit, bych řekl. Já poprosím o další otázku. Jo, prosím vás, tady bylo nějak mluveno nevážně o tom významu demokracie. Já si dovolím vám říct, co jsem se dozvěděl ve střední škole v roce 1951, ještě před maturitou. Pan profesor Buriška, velice vážný člověk, který v tomto roce nám vysvětloval dějepis tak, řekl, marxisté říkají to a my, demokraté, říkáme toto. To bylo mohu teda, to by byla žádná psina, on měl být děcko. Jo? To byl velice vážný člověk. A jednou potom nám říká, no jo, ale my demokraté, a co to je demokracie? No to je z řečtiny, to je vláda lidu. Ale všechny režimy, které kdy ve světě byly, byly demokratické, protože vždycky vládli. To je tím, že ti, co vládli, byli lidem. To znamená, ti vládli parlamentu, tak to byl lid. Platí to i dnes. Ti demokraté, kteří jsou v parlamentu, to je lid. Co jsou? Na vedoucích místech stranických sekretariátů je lid. Ti jimi dosazení do vysokých funkcí, to je lid. A to, co jsme my, co myslíte, že jsme my? My jsme voliči, my nejsme žádný lid, my jsme voliči. Tak to, aby vysvětlil, co je to demokracie, pan profesor Buriška, to je vážný člověk, a říká, měl to v roce 51, je to 65 roku, a on to věděl. A nám to tak vysvětlil. A nám je to tehda, jako klukově malému, 17 nebo koně to bylo, tak mě to zůstalo pěkně. A potom jsem si říkal, tomu člověkovi, to byl vážný člověk, jo. Prosím vás, tím já to nechci
víte, jako městě Brně, já náhodou dokonale znám problémy Brna velice dobře, prosím vás, o vážné věci nějaké tady nikdo referendum nevypíše, protože to by byl strašný krach, kdyby se lidi dozvěděli, jak se hospodaří, jak se vyháže 1,5 miliardy oknem každý rok a tak dále. To je druhá věc. Jo? Já myslím, že na tom referendum je vážná věc, skutečně a velice potřebná, ale na tom je podle mého názoru nejdůležitější za prvé, aby lidi věděli, kdo vyhlašuje otázku a jaká bude ta otázka, to je strašně důležitý. Kdo se ptá, kdo ten lid chce využít nebo použít, ať se dokáže vyhlašit, jak chce. A za druhý, aby byl zákonem znemoženo dělat agitaci, propagaci, kampaně. Prosím vás, dneska, když pustím veřejnoprávní televizi, je to Kalouskou vize, to není přece česká, buď to tam jim Kalouska, nebo nějakého Fialu, nebo něco takového, prosím vás, to je demokratický nástroj veřejnosti a my to platíme. Jo? A teď si představte, že dneska někdo vyjádří, dá lidem otázku a teď ti lidi budou se koukat na televizi a pro jeho zpracovávat tady ta elita. Čili toto je důležité, aby bylo řečeno. Takže to, ta otázka měla dvě části. S tím myslím si, že je důležité, aby to, abychom to začali. To znamená, aby to začalo fungovat. Od toho jsou důležitá ta pravidla. Já v tom svém návrhu, jak jsem říkal, mám něco, co ve vládním návrhu není. A to je ta první část otázky, nebo možná druhá, co se myslí, náležitosti kampaně. Je důležité, aby bylo řečeno, co je kampaň, jakým způsobem má probíhat. Musí probíhat čestně, poctivě, zejména nesmí být zveřejňovány nepravdivé údaje. Jsou tam i další ustanovení v tomto návrhu, které se snažily přesně na tohleto reagovat. Protože když budeme mít pravidla, která budou jasně napsaná, bude je každý znát, tak se od nich nebude moc odchýlit. Protože pokud se někdo odchýlí, tak to bude napadnutelné. Ne jako dnes, kdy to je všechno na uvážení. Uvážení politiků. Když nemáte pravidla, tak je to na uvážení toho, kdo má moc. Někdy to ani nejsou politici, někdy jsou to kmotři za nimi a tak podobně. Ano, nebo lobbysti různí. Kdo má peníze a moc, tak ten si může dělat tam, kde nejsou pravidla, v podstatě co chce. To je to, o čem jste mluvili. A kromě toho v širším, obecnějším spektru, je přesně tohle důvod, proč je svázána demokracie s právním státem. Já, ačkoliv jsem vystudoval právnickou fakultu, tak jsem si tady tuhle otázku v podstatě nepoložil. Taky jsem si neuvědomoval důležitost právního státu dlouhou dobu. Ale četl jsem nedávno studii doktora Klause Hoffmana z Německa. Já ji když tak přepošlu, ale je v němčině, bohužel. Kde je tady tohle velmi dobře projednáno, promyšleno a napsáno. Je to velmi hodnotná věc právě proto, že je velmi čerstvá ta studie, asi 2 měsíce. To znamená, že reaguje na všechny ty podněty, které za poslední rok zcela nenadále přišly. Od migrantské krize přes autoritativní tendence v Polsku, v Maďarsku a tak dále. A nebo pokud teda byste radši to v kratší verzi a v angličtině, tak právě Cora Pfafferoth z Democracy International udělala takový výtah, tak to bych mohl přeposlat taky. Jsou to podle mého názoru zatím možná nedoceněné, protože nebyly vydány nějak extra oficiálními místy dokumenty nebo studie, nebo studie ne, spíš myšlenky, kde tady tohleto je opravdu pěkně popsáno. A já jsem si uvědomil, že jsem úlohu právního státu, ovšem ne toho, co čemu u nás se říká právní stát. Ano. No, právní stát není to, kde se soudí všichni se všima o všechno. Tak jak je to důležité a jak je to spjaté právě se zachováním demokracie.
Takže pokud budete mít zájem, tak tady tyhle ty dokumenty připošlu. Další otázka. Tak dneska mě jsem nedostalo téma referendum, to mě jsem nedostal, ale až ve spojitosti, co mě tak jako v poslední době fakt blesklo v hlavě, s veřejným míněním. V politice rozhoduje veřejné mínění a to se měří pořád, neustále, průběžně, to jsou ty skrytá referenda v podstatě a přesně vědí, co se má. Čili nevědomé obyvatelstvo skutečně, podle mého názoru, nemůže dělat, jako kdyby ještě měřená referenda, jako takový to nejde. A teďka mám příklady třeba. Autodrom. Podívejte se, jak to u nás vypadá. Například autodrom. Málem je Hašek a Vokřál zrušili. Málem. Jenže zájmový motoristický biznis a fandové to nedovolili. Ekologická veřejnost neexistuje a také se nikdo neptal. Další příklad. Humanitární organizace a migrační vlny. Třeba takový časopis tady, teďka jsem dostal třeba od kolegů Ekologické Česko a tam píše Šimon Pánek, má tam celý dvě stránky, jak se ohromně angažuje třeba v zahraničí, v rozvojových zemích, pomáhá tam v zemědělství, pomáhá tam s potravinami a tak dále a tak dále. Myslíte si, že to je dobře? Je to pomoc anebo podpora rozmnožování přelidnětí a tím nárost migračních vln? To je ono. Čili jednoznačně je to sebevražda naší země i Evropy. Přece víme, že každý živočich se rozmnožuje dle možnosti přírody. Tak je tomu i tady v těchto rozvojových zemích. V průmyslových zemích je to trochu jinak, protože zde vládne obrovský materialismus, konzum a sociální zabezpečení. Tak. Já jsem pro pomáhajme lidem ve třem cizím světě, ale pod podmínkou... Se vrátit tématu... Ano, to je ono. Já jsem pro... Pomáhajme lidem ve třetím světě, ale pod podmínkou zásadního omezení porodnosti, dva porody a dost. Ale no tak, počkej. Je toto téma, tak buď je to úvod nějaké otázky. Je to úvod, je to úvod, je to úvod. Ano, slouchej. Tak, třeba už i když jste se dívali na film, hrál to, když si tam Vladimír Brodský a ještě další dva, říkal tam těm kumpánům si, tak jsou dva hloupí a jeden chytrý. Myslíte si, že se může demokraticky rozhodovat? A v tom filmu se, jak jsme viděli, jsme všichni se tomu lidi smáli. I dokonce takový člověk, co byl Goebbels, uvedl písemně, že vlastně elici nechce ani nemůže vládnout, ale přesto on usiloval o veřejné mínění. A to je ta klíčová věc. A co dnešním politikům můžu teda vytknout? To jsou, nejsou hlupáci, to jsou chytří, mazaní, přechytralí ilumináti na všech stupních. A nebudu říkat, co proč to dělají, ale o co jde? Nepustí, jejich vina je, že nepustí vlastně osvítit, ekologizovat to obyvatelstvo. Tady není žádná vize, vůbec žádná vize. Jo? Jak ty problémy řešit, jak ji řešit a tím se ty lidi nemohou rozhodnout. Například Mein Kampf byla doktrina, která jasně ukazovala vizi, jak to Německo má se pohybovat, proč? Ještě kolikrát slyšíte otázku, jak se takový inteligentní národ mohl dát vůbec do pohybu. Tak chytří Němci. No jistě, tam byla 900 tisíc přírůstek obyvatelstva ročně a bída jako nezaměstnaná a té doktrině Mein Kampf přesně ukazovali, proč se musí dát a tam to zdůvodnil. Tím jsem to chtěl říct, že bez toho, jestliže se prostě nedostanou do médií lidi, kteří vysvětlí od přesně jednoduše a primitivně ty a opakovaně ty věci, tak tady a dělat jako kdyby referenda, je to fajn, na to držím palce, ale je to opítlu. To veřejné mínění se měří pořád. Tak, já se to pospomínám, takže nezapomeňte na zpěšné reagovat. Tohle poznat to, že lid je hloupý a neuměl by si vládnout, tak to slyším dnes a denně. Je to mantra politiky. Je to mantra, kdy oni hodnotí to, jak to vidí ze své strany. Ví, že průzkumy veřejného mínění jsou zmanipulovatelné a že se běžně manipulují. Ví, že všechny ostatní věci, to znamená působení právě na veřejné mínění, je v podstatě otázka reklamy, peněz a podobných věcí. A přesto všechno, že v jednotlivých otázkách samozřejmě, když nejste dostatečně poučení, tak nenavrhnete řešení, tak přesto všechno lid jako celé je stejně chytrý, jestli ne chytřejší než ti politici. O tom jsem přesvědčený, a to z jednoho jediného důvodu.
Uvědomte si, jaký máte pocit z toho, co se děje a z toho, co ti politici dělají. Vy to prostě víte, když se děje něco špatně. Vy třeba nevíte proč, neuměli byste navrhnout řešení. Neumíte říct přesně tohle, takhle. Ale ten pocit máte. A to je ta chytrost. Vy prostě víte, že se to neděje dobře. Jistě, zastupitelská demokracie má, nebo nejenom zastupitelská demokracie, ale jakékoliv zřízení, kde jsou nějací, řekněme, vůdci, ať už je to monarchie, ať už je to já nevím co, tak má svůj smysl v tom, že jsou lidi, kteří to mají jako svoje zaměstnání. Možná jako celoživotní, třeba to mají i dědičně, tak se tím zabývají. Tak jsou samozřejmě mnohem poučenější. Ano. Potřebujeme diplomaty. Ti, kteří jsou vychovávaní od malička, když mají jednat s cizími státy, potřebujeme úředníky, kteří to umí. Nemyslím si, že potřebujeme politiky, kde se to dědí jako řemeslo z otce na syna, kde vznikla nějaká skupina vládců, kteří prostě vládnou tomu hloupému lidu. Myslím si, že to není dobře. Myslím si, že takový systém nikdy dlouho nevydrží. Nikdy v historii dlouho nevydrží. Nikdy. Patrik, můžu poznámku? Momentíček, já dokončím tady tuhle myšlenku. Jediná, vlastně dvě jsou, ale chtěl jsem říct ještě Island, ale v podstatě jediná, kterou já znám země, kde něco funguje a kde státní zřízení vydrželo už několik set let, je právě to Švýcarsko. A je to přesně proto, protože tam má pravdu lid. Tam si nikdo nemyslí, že je špatný. Tam mínění lidů celkové se projevuje neustále, každého čtvrt roku v referendech. Dělají referenda i o daních. A je to nejstabilnější zřízení podle mě na světě. Nevím o žádném stabilnější. Nevím, které by vydrželo několik set let. Nevím dokonce o žádném, které by vydrželo víc než 100 let. A to ani v minulosti. Ano. Revoluce byly, povstání byly, selská povstání, lidová povstání, povstání bůh ví koho, frondy ve Francii, sedláků, chlumce a podobně. Každou chvilku, každých pár desítek let minimálně něco. V naší zemi, kdy bylo tak dlouhé období klidu, jako je teď od druhé světové války. A to jenom proto, že jsme tady měli nejdřív vládu jedné strany, kdy to bylo potlačeno, takže jsme měli po 40 let klidu a pak teda byla ta přetržka. Teď máme čtvrtstoletí. Situace začíná vypadat pomalu stejně, jako byla před tím rokem 89. Už nikdo vládě nevěří. Lidi si myslí, že by bylo lepší, kdyby se něco výrazně změnilo. Proto taky netradiční politické subjekty dostávají tolik hlasů ve volbách. A ještě důležitější je, jak se snižuje účast ve volbách. Tohle to je věc, která hrozí tím, že se opravdu stane něco, co neproběhne tak hladce jako v roce 89. A kdo za to může? Tak v podstatě my všichni sami, protože jsme to jaksi dovolili. Dovolili jsme, aby se ta politická reprezentace natolik vzdálila. Ne, křičeli jsme, že to je špatně v 90. letech. Já vím, kritika byla, ale zase nějak masová. A to je ten důvod. To je ten důvod, že lidi prostě ví, mají pravdu, ví, že je to špatně. I když neví, co přesně, tak ví, že tohle nejde dál. To nevydrží, rozumíte? Rozumím, ale já to musím okomentovat. Jsme v historii naprosto precedentní době. Taková nebyla nikdy, co je historie lidstva známa. To znamená, my jsme překročili počet lidí, 7,5 miliardy, a průměrný konzum dvojnásobně překročil zátěž ekosystému, čili planety Země. To je finito, to vědí všichni, to ví Zeman, ale všichni tady tyhle ty politici stávající pokračují v růstových hospodářských parametrech. Všichni jeden vydrží druhýho a to je sebevražda. A ti lidé nevědí tuto cestu, to nemají v hlavě, jako řekl bych, a proto všichni chtějí se mít dobře, lépe a lepší životní úroveň za tuto cenu, že prostě děti jejich nebudou mít budoucnost. A toto nikdo, nikdy dominantně v vzdělávacích prostředcích neříká. A od toho se to musí všechno odrazit. Skončit kapitalismus, přejít na řízené hospodářství, respektující přírodní limity, regulovat populaci, anebo teda nedělat nic a čekat, až to skončí. Tak všechno. No, není to bezpodmínečně nutné, ale řízené hospodářství taky, ale neznamená automaticky, že by se tady tyhle věci zlepšily. Máte pravdu v jedné věci globálně.
jsme v situaci, která tady ještě nikdy nebyla. Na druhé straně, když odhledneme tady od toho globálního vlivu, tak třeba v Evropě nebo v jiných částech světa nejsme v žádné nové situaci. Podle modelu končíme přelomové období a začínáme, já nevím, jestli to znáte, vývojových modelů je několik. Já teď mluvím o tom nejstarším, který samozřejmě se mění a doplňuje, kdy, pokud jste o tom někdy slyšeli, tak existuje vždycky, střídají se krátká a dlouhá období. Dlouhé období je vždycky 200 až 300 let a mezi nimi je vloženo jedno období, které trvá maximálně dvě generace, to znamená maximálně 40 let, vyznačuje se tím, že lidi ví, že je přelomové. To znamená, že se něco mění, že se mění svět. To jsme skončili. To bylo těch minulých, řekněme, 30 let teďka. A ta období dlouhá se střídají v tom smyslu, že dělají jako kdyby cikcak. Vždycky se jede jako směrem k racionalitě a směrem k mystice. To znamená, například se to projevuje ve vlivu církví a podobných věcí. Ten by se teď měl zvyšovat podle tohoto modelu. Ten model původně byl takový, pak se z něho stala sinusoida, dneska je to spirála, proto máme pocit, že se často věci opakují, ale ve skutečnosti tak není. Já nebudu zabíhat do podrobností, ale ten vývojový model zdá se odpovídá, aspoň podle toho, co... Je to samozřejmě model, ano, takže je to zjednodušení, ale tomu, co se děje. Právě z toho důvodu je dnes velmi důležité, jak nastavíme podmínky neboli směr toho dalšího fungování, protože podle modelu se předpokládá, že nastoupí jiné formy zřízení než demokracie. Budou to buď založené na nějakých náboženských představách, nebo na nějakých ekonomických, řekněme, silných oligarších a podobně. Všechno tady to je možné. My bychom měli tady tyhle vlivy zmírnit a pokud chceme zachovat demokracii, tak si musíme vzpomenout na jednu důležitou věc. Na jednu věc, která se řešila v Evropě v 18. století, v 17. století, kdy probíhaly náboženské války a to je věc, která velká část ostatního světa nezažila. Že kromě dělby státní moci na soudní, legislativní a exekutivní, tak máme ještě předtím se řešilo rozdělení a oddělení mocí náboženských, církevní, státní a finanční. Na tohle jsme velkou měru zapomněli. Vzpomeňte si na román Stendala Červená a černá, jak se musel rozhodnout, jestli chce být voják nebo kněz. Ano. Protože není možné oboje. Dneska se nám to míchá. Mluví se o tom, že se míchá ta finanční moc se státní mocí. Ano. Méně se mluví o tom, že se taky začíná míchat, řekněme, církevní moc taky s tou státní mocí. Tohle není možné. Pokud chceme demokracii, tak kromě toho tradičního dělení musíme myslet i tady na ty věci. Protože se řešili v Evropě před 200 nebo 300 lety, proto jsme na to asi zapomněli. Ale my bychom měli mít zákony, například zákon o lobbingu, kde by bylo rozděleno to tak, že když je někdo, dejme tomu, hodnostář církvi nebo je dostatečně velký podnikatel, řekněme, nebo ovládá nějaké, nebo je účastníkem nějaké finanční skupiny a podobně, takže prostě nesmí být ve státním aparátu, nesmí mít vliv setrvalý na státní aparát. Může být přizvaný k řešení jednotlivé otázky, ale nesmí mít setrvalý vliv na nějakou pozici ve státním aparátu, jakoukoliv. Na toto si myslím, že jsme zapomněli, ale to jsem už odběhl. Ještě jsem chtěl říct poslední věc. My bychom měli řešit to referendum, ono toho na řešení je strašně moc, ale to dneska nevyřešíme. No, prosím vás, takhle, oni se panu Vytěču, počkejte, pane Vytěču, Mirek Roštoviček se dá asi po druhé nebo po třetí. Já se zeptám, jestli někdo jiný teda se chce zeptat, protože bych měl rád pár Staněk. Takže napřed bude tedy pan Vytěček, který se přihlásí, a potom Petr Staněk. Referenda se konají proto, že se lidem nezdá, že establishment politicky řídí dobře společnost. Jenže to chce, aby řešení non plus ultra ve státním prostě sektoru
řešili už politici. Potom nebude třeba, aby se obyvatelstvo ozývalo. Ale prostě to chce soudné, vysoce vzdělané prostě politiky. A kteří by říkali věci, které by se měly právě dostávat do veřejnosti, ale když mass medium, televize, ta nemá ani prostě osvětu. Ta nedělá ani osvětu. Takže tohle to prostě nám chybí, že do politiky by se měla vměstnávat osvěta od osvícených politiků, pokud jsou schopni, aby prostě byli soudní, aby byli sociálně cítící. Já se obávám, že prostě někteří nemusí být sociálně cítící, že by nejraději aj zrušili důchodové zabezpečení. Takže prostě je třeba, aby opravdu místo těch referent byli schopní politici a potom nebude třeba, aby prostě obyvatelstvo se bouřilo, aby prostě bylo s něčím nespokojeno a aby prostě to obyvatelstvo samo není dostatečně soudné. Tak jak může soudně rozhodnout potom v referendu? To je otázka. Jak může soudně rozhodnout v referendu nesoudné obyvatelstvo? To mě tak řekněte. Já myslím, že jednoduše. Protože je rozdíl mezi tím, kdo schvaluje, a rozdíl mezi tím, kdo navrhuje. To obyvatelstvo si jenom vybírá z těch navržených odpovědí. To znamená, že někdo tu chytrou věc vymyslí a pak si lidi mezi tím vyberou. To je referendum. Ano. Nemusí sami vymýšlet tu chytrou odpověď nebo tu chytrou věc, řekněme. Obyvatelstvo jako celek, opakuju si, myslím, že je velmi chytré. Velmi chytré, co se týká toho, jak bude žít v budoucnu. Každému záleží na tom, aby mu bylo dobře. Aby bylo dobře i jeho dětem. A celkově, když se seberou ty názory, tak z toho je právě to chytré řešení. Tady byla řeč o tom, že musíme mít osvícené politiky. Já jsem dlouhou dobu, minulých 10 let asi, razil takovou myšlenku, myslím, že Ilona Švihlíková ji minule taky říkala, že osobnosti jsme my. Že prostě mezi politiky osobnost nehledejte, to jsme vyzkoušeli, pokud tam jsou, tak jich je málo. To znamená někde brát a že lidi čekají na příchod nějaké individuality osvíceného politika, který to všechno spraví, nebo party takových politiků. Ono to nejde. Říkal jsem, musíme to být my, ty osobnosti. Já to zkusil. Pohybuju se doteď v politické sféře, tak okrajově, a musím říct, že to dnes říkám jinak. Protože i osobnosti, které jsou osvícené a dostanou se do politiky, tak v tomhle prostředí buď nevydrží, nebo nemají žádný vliv, a nebo se zkazí, a to většinou. Protože politika je prostředí, kde opravdu je dělané pro speciální povahu člověka. A koncentrují se tam lidi se speciální povahou. Nebudeme teďka bádat nad tím, jaká ta povaha je. Výsledek, akorát řeknu výsledek, je ten, že neříkám už vyměňme nebo dostaňme tam osvícené politiky. Já dnes říkám, vychovejme si ty politiky. Ano? My je nemůžeme nechat tak, jak jsou. My si je musíme vychovat. Musíme jim dát ta pravidla. Když ta pravidla budou, a když ta pravidla se budou dodržovat, na což jsou zase jiné nástroje, a nejsou to nějak náročné nástroje, tak politici samozřejmě budou plnit vůli lidí, ale musí ji taky znát. Oni ji dneska znát ani nechtějí. A kdyby náhodou chtěli, tak se jí nedozví. Průzkumy jim to neudělají. Že chodí na schůze, tam se to taky nedozví. Já to znám. Vím, co si říkají po schůzích politici. A například referendum je nástroj, který jim přesně tyhle informace dá a který navíc nedovolí
pokud bude platné a závazné, aby se od něho odchýlili a oni se to naučí. Funguje to takhle. Jsou země, kde to funguje, nevím, proč by to nemohlo fungovat u nás. My si prostě ty politiky musíme vychovat. Další byl pardon, já to když ne, tak byl Petr Staněk. Mirko, to už se nehlás, máš to zbytečit, protože máme dávno limit překročený časový a ještě se tam hlásíte. Prostě lidé, kteří jsou poprvé, no tak potom si můžete sednout do hospody někde, není žádný důvod a můžete diskutovat dál, ale tady máme nějaké vyhraněnou dobu. Takhle, to jsou věčné diskuze, které my už tady máme všechny tyto za sebou v podstatě. To je jenom, teď jsme se chytli referenda, jako jo. Stále narážíme na zásadní otázku, že musíme vědět, co chceme. Jo, to je zásadní věc. To znamená, není tady žádná teorie, která by teda ty vize a tak dále dala do toho. To znamená, zásada je, že musí se dát, ne váš návrh a teď ho prosazovat v parlamentu, neprosadíte, prostě to nejde. Jo, to, já jenom chci říct to. To znamená, připravit návrh tak, jak si ho představujeme, a s tím se musí jít dovolit, jestli to lidi chtějí nebo ne. Páč, tady všichni říkají, že nemůžeme nic prosadit, volit, že je k ničemu a tak dále. Ale proč? Protože musí být nějaký teoretický základ, to zná nový návrh ústavy a z toho vyplývající jako věci, který přijme ta zastupitelská demokracie, dobře, a změní teď na základě toho všechny zákony bez jakýchkoliv problémů. Jo? To znamená, lidi buď to chtějí, nebo nechtějí. Řeknu to teď, dejme tomu, byla ta i čínská návštěva. Víte, co řekli Číňani? Tady jsme mluvili o televizi, že tam není osvěta, nemůže se tam dostat do toho. V Číně platí zásada. Televize je strana a strana je televize. To je jednoduchá zásada. A tím pádem, protože to je vize, tam ten ústřední výbor je vize. A ten má k tomu nástroje, který tady kritizujeme, že se tam nedostane, tam se nemůže mluvit a tak dále. To znamená, bez toho nelze toto, ale o to musí rozhodnout lidi. To znamená, jestliže by byl program dovoleb, buď nové strany, nebo strany, kde jsme členi a tak dále. Bez toho to prostě nejde. Pak už je jenom ta revoluce, katastrofická situace, diktatury, jo, a tak dále, chaos, jo, a podobně. Jo? To znamená, toto je si třeba jasně uvědomit. Jinak my tady jenom z okna vykřikujeme, dělejte to lépe. No tak to jako můžeme celý dny vykřikovat z oken, a nic nám to nepozorí. To znamená ujasnit si, že jsou tady nějaké základní principy, které teda vypadají, podle mého názoru jsem jenom stručně jako naznačil, proto jsme dělali seminář co po kapitalismu a tak dále. A jo, to znamená, pak všichni vidí ve světě, že to takhle nemůže fungovat. Vy jste to sám řekl. Ale otázka je, jak to má fungovat líp. Všichni konstatují, že toto je špatný postup, který je u nás i ve světě. To jsem paní Ferenčákové kdysi napsal, chtěla vědět, jestli je to tak nebo ne. Jo? To znamená, řešení je toto. Máte jiné, navrhněte ho. Já jsem říkal, že to neprojde. Tady už máš to, nesmíš o ničem hlasovat. Já se tam o čem bych se hlasoval. Máte, řekněte mi nějaké... Tak potom se navrhnou lidi,
den hraví jako téma... No, ale co, řekni tak. Asi, co by mohlo být? Čeho? Čeho? Já to vezmu tak nějak, jako když máš, ale věci, co mě zaujaly. Hlavně jsem si řekl při té Číně, že o tom rozhodují lidi, tak jsem si říkal, kteří lidi. Protože v Číně taky se poměrně dost střílí do lidí, tak to bych určitě nechtěl být jeden z těch lidí, kteří eventuálně se nelíbí ten oficiální názor, když je prosazovaný takovými prostředky. Tady si musíme uvědomit jednu věc. To, o čem mluvíme, není záležitost jedné politické reprezentace. Například změnit všechny zákony se rozhodně nedá během jednoho volebního období. Prostě to nejde. Jo? Pokud není revoluce a všichni se nepostřílí a jsou úplně nový zákony a tak dále. To možná vyšle. To, o čem mluvíme, třeba ústavní zákon o referendu, to je rozhodně mnohem víc než jenom jedno volební období. Jde právě o to, že to je o ustanovení pravidel, ne názorů, ne norem. Jo? Protože se mění i ty normy, i normy lidskosti se mění. Jo? Kdo dneska, kdo by si ještě před 2 lety řekl, že by mohla jít Česká republika do války? Pár lidí, znám takový, ale... Ano, je to tak. Dnes, ale rozumíte, že by šel sám do války. Dnes, teď si to uvědomte, jak se mění veřejné mínění. Dnes si málo kdo myslí, že střet Evropy s islámem dopadne nějak jinak, než nějakým ozbrojeným konfliktem. Doporučil bych zase jeden článek, teďka nedávno vyšel, ale nevzpomenu si na autorku, ale když tak to dohledám, bylo to zhodnocení toho, jak je manipulováno s veřejným míněním, jak u nás, tak v těch arabských zemích a jak obě dvě komunity se navzájem proti sobě ženou do války a proč a jak se zpřístupňuje ta myšlenka toho, že by vůbec se to mohlo řešit nějakým ozbrojeným konfliktem nebo násilím. Ale to je jenom tak mimochodem. Zaznělo tady jedna podstatná věc a to, že si lid, řekněme, nebo my, můžeme vybrat z nabízených řešení. Myslím si, že to je to zásadní. My zatím kecáme o tom, jaké to řešení má být a zavrhujeme v podstatě jakékoliv řešení dřív, než k němu dospějeme, než ho vůbec formulujeme. Ano, my říkáme, musí to být nějak jinak, protože takhle to nejde, ale nedokážeme vymyslet to řešení, protože dřív, než ho dokončíme, než vůbec dokončíme jakoby myšlenku celkovou, než se to dá na papír, tak už to zavrhneme. Vemte si, sice v menším, ne v takovéhle obecnosti, ale přesně tohle je princip referenda. Navrhne se spousta řešení. Přesně to, co lidi trápí, navrhne. A všichni vyberou z toho, co se jim zdá, vyberou nakonec to, co se většině lidí zdá nejlepší. To je přesně ono. Někdo navrhne hloupou věc, někdo navrhne chytrou. Lidi to poznají. Říkal jsem, lidi se chtějí mít dobře a přitom se o to nechcou moc starat. Byli by nejraději, kdyby se o to staral někdo jiný, protože mají starostí dost, ale aby se o to staral dobře. Já také vím, že přímá demokracie, tak jak jsem si představoval kdysi, že prostě nefunguje proto, protože nikdo to nevydrží, pořád se zajímat o všechno, pořád chodit na schůze, vědět o všem, informovat se naprosto o každém rozhodnutí. Ta zastupitelská demokracie nebo ten zastupitelský systém má svůj smysl, protože život je od toho, aby byl komfortní. Komfort je i to, že se o to starat nemusíme. No, máme úplně jiné starosti, než chodit pořád na nějaký schůzky. Když tak to probereme příjemněji v hospodě. Ale tenhle ten systém, že se předloží řešení a my notabene jednou za rok tam půjdeme, přečteme si a to, který je nejlepší, který se nám zdá nejlepší, si vybereme, to funguje. Protože my jsme vybrali řešení, a ti, co to mají na starosti, o to už pak vyjádřují. Problém je, že my to nemáme. Uvědomte si, my to nemáme. My nemáme žádný systém, žádná pravidla, nic podle čeho by takhle šlo jednat. Proto máme tyhle ty starosti, proto furt se musíme zajímat o něco, proto na to musíme myslet, chodíme na schůze, jsme nespokojení. A přitom je to k ničemu.
My potřebujeme nějaký systém, teď mluvím obecně, nemluvím jenom o referendu, ale to referendum je základ. Řekněte nějaký návrh otázky pro referendum. Podle tady těchto návrhů. Podstatně si, když ještě nemůžeme pojat referendum. Co vás napadne? Pravidla. Jaké? Cokoliv. No, no řekněte jeden. No. No, podle toho pravidla, buď to budete do důchodu 65 nebo 67 nebo 68, nemůžete hlasovat o to, jestli bude váš vnuk do války. No, to je jednoduché. Ne, jestli je bude nebo nebude válka, ten druh může jít, to bude to žolda. To bude smrti, že? Jo. Ale když to se smrti, ani po válce lze hlasovat, ale nelze válku vyhlásit, protože to odpovědí mezinárodnímu právu. Válka dnes může být pouze ukraná, jinak se bude to ukončeno mezinárodním právem. To je teorie, že jo? Navíc. No ale ještě si uvědomte jednu věc, jak velká je nevůle k tomu, vůbec vyhlásit válku. Ano. Je to spíš bezpečnostní akce, policejní akce. Jmenuje se to jinak. Válku skoro nikdo nevyhlásí. Na Ukrajině ti lidi, co tam bydlí, pro ty to je válka. Ale vyhlásil někdo někdy nějakou válku, nevyhlásil. S Islámským státem ani vyhlásit státu válku nemůžeme, protože to není stát. Kdybychom to udělali, tak bychom ho uznali jako stát, což by mělo nedozírné důsledky. Například by ti teroristi nemohli být stíháni podle práva těch zemí, v kterých operují. Ano? A stačilo by, kdyby se uznali jako státotvorný subjekt, ještě to nemusí být. Oni tady byli státy, uznávaný státy, a někdo je napadl bez vyhlášení války. No a teď se na to podívejme zpětně, nějaký rok. No, velice dávky, je to porušení mezinárodního práva. A kdo se tím zabýval, že to podívejte se, že v Litvě a Američani do Iráku, my jsme jim pomáhali a válku nevyhlásili. Podle jejich názoru byl Saddam totální hnusný vrah, já nevím co. A líbilo by se to nám, kdyby nás někdo v roce 52 přepadl a řekl, ten Gottwald, to je totální prezident, ten tam lidi morduje, trápí, zavírá, střílí, bez soudu. Přiletíme se pětně, rozborbandujeme Československo, jedna bomba se druhá, tam Gottwald umrne a bude za ní pohoda. Já bych to nepřijala, protože mě by mohli zemřít otec, matka, moje děti by mě zemřeli. Takže toto zastavovat do cizích věcí, to je zločin. A nikdo za zločin neprohlásil ten Irák. Dokud tam ten Saddam seděl, tak je pravda, že byl teda totalitní a že teda dělal tam peklo těm lidem, ale takových režimů, jako je Saddamův, je ještě nejméně 80. A je víc, tak. Ale, a proč se nás to jsou naši kamarádi. Co tam šlo, důležité bylo tvrdit, že Saddam disponuje zbraněmi hromadného ničení a že tím pádem je to vlastně obraná akce. Jo, no to jsou sládky. To, že se tam pak nenašli a řeklo se, my jsme se spletli. No to neberu právě, že? Samozřejmě. Organizace. Ale jo, je to tak. Mezinárodní, co to nebyla vyhlášena válka, protože to by mezinárodně nešlo, neprošlo by to. Byla to, já chápu, že realita a to je jiná. Jestli se to na úrovni mezinárodní neexistuje žádný právo, tak co chcete buď jak jiný? No, dobře, tak víte, ono je dobrý, všechno souvisí ze všem. Můžeme vtáhnout do diskuze ještě kosmologii a psychologii a do co prostě to, ale teď jsme se sešli kvůli referendu jistýmu nástroji, který by měl doplnit škálu demokratických prostředků vlády, takže přijme. Takže Suchobel se hlásil naposled, nebo se hlásil už delší dobu, takže dostane se rovnou ze svou otázkou. Ale držme se tématu, pokud možná. Švýcarsko referendum funguje. Švýcarsko je jiná realita, základu jaká, eventuálně konverze určitých prvků do České republiky a jakých? Dobře. To znamená, ta otázka zní tak, jestli bychom měli se změnit náš systém na ten švýcarský, jestli by to šlo a jak to udělat. No hlavně to, co jste říkal, že vždycky srpě do Švýcarsku, to je něco jiného, uvozovka. Tak si řekněme, v čem je to jiné a proč teda u nás by to nemohlo. Švýcarsko má samozřejmě jiný právní systém,
který vznikl historickým vývojem stejně jako ten náš. Jakákoliv změna je složitá. Nevěřte tomu, že je nemožná. Pokud bychom chtěli, tak samozřejmě tady můžeme mít švýcarský systém. Tady nejde o to, že by to nešlo. Jde jenom o to, jak moc je to složité a že někdo říká, že to je moc složité. A pak jsou taky lidé, kteří říkají, že Češi jsou tak pitomí, že by to ani nepochopili, takže nemůžou jednat jako lidi ve Švýcarsku. Což je taky hovadina. Já jsem teďka se už trochu moc rozčilil, ale prostě je to tak. Můžeme použít instituty, které jsou v švýcarském právním systému, měli bychom je použít. Připomínám, že obyčejné trestné činy, které samozřejmě jejich definice nezáleží na systému, ty se můžou definovat v jakémkoliv systému, tak věc, která v České republice trestná není, jako je tunelování podniků, tak ve Švýcarsku je zcela běžně trestná věc, proto taky tam byli odsouzeni někteří podnikatelé čeští, si vzpomenete určitě. Chtěl jsem říct něco jiného. Chtěl jsem říct, že my to nemusíme dělat úplně stejně jako ve Švýcarsku, ale připomenu, ve Švýcarsku je pravidelný termín konání referend. Všech referend zaráz v jednom termínu. Po čtvrt roce. To jsem si netroufil. Já navrhuju jednou za rok. Já bych k tomu dodal možná jednu věc. Nevím, jestli to víte nebo nevíte. Já tady v téhle oblasti se snažím být aktivní už delší dobu. Od roku 2010 jsem navrhoval Den přímé demokracie, tak jsem to nazval, kdyby nečekalo na právní úpravu a udělali bychom si takovou, řekněme, místní akci referendní pro informaci sami. Snažil jsem se spojit všechny občanské, nebo ne všechny, ale řekněme co nejvíc občanských iniciativ, aby přesně tohle provedla, aby když dělají nějaké petice, tak aby se udělali v předem vyhlášeném termínu a dělali je všechny zároveň. Myšlenka byla taková, že když každá iniciativa občanská má svých pár set nebo pár tisíc v těch lepších případech podporovatelů, tak přijdou a uvidí aj zase petice těch ostatních a eventuálně se taky vyjádří, taky podepíšou a tak dál. Moc to nedopadlo, proběhl jeden festival na podporu, protože jak jsem se to snažil zveřejnit, tak jsem říkal, že nejlepší forma bude festival, takže jednodenní festival na Moravském náměstí jsem udělal poměrně úspěšný, aspoň teda komerčně ty hospody, co tam byli, si to pochvalovali. Já jsem to moc nevnímal, tady tyhle ty ekonomické věci tenkrát ještě. Ale účast byla podle policie tisíc lidí, takže přes tisíc lidí, takže co se týká medializace, to bylo fajn, ale nakonec se mi tedy nepodařilo domluvit spolupráci občanských iniciativ. Já teď jsem zapomněl, proč jsem o tom začal mluvit, ale asi kvůli tomu, že už se to snažím realizovat delší dobu. Doufám, že tentokrát aspoň trošku z toho vyjde, samozřejmě sám na to nestačí. Ano. Já dnes nejsem členem žádné politické organizace, působím jako solitér, mám naštěstí pár známých, kteří jsou lidi na pravém místě a s tím správným srdcem v hrudi a správnými názory, takže mě pomáhají, je to náročné jak časově, tak finančně, konec konců. Proto dělám tady ty přednášky. Není to jenom proto, abych vám ukázal, že jsou chytřejší a že něco, co nikdo ještě nikdy nevymyslel, já jsem vymyslel, tak to není. Je to proto, protože já to nezvládnu sám. Já potřebuji, abyste mi pomohli. Nemusíte dělat nic moc, ale prosím vás, když budete mluvit, jste členy politické strany, dejme tomu, nebo máte svého poslance, nebo máte jenom známé, zkuste jim říct, aby se o to zajímali, aby když tak to poslali dál, aby napsali třeba svému poslanci, aby se o tom vedla diskuze, dejme tomu v ČSSD, cokoliv, protože další čtení toho vládního návrhu je už 20. dubna. To je za 14 dnů, za 2 týdny se bude pokračovat ve čtení toho návrhu.
My nevíme, jak dopadne. Můžou tam být pozměňovací návrhy, které ho ještě zhorší. Vrátí se například k tomu původnímu, jak jsem říkal, návrhu z minulého léta, což se běžně stává. Já jsem se účastnil projednávání zákonu v pracovních skupinách, když se něco domluvilo. To možná to znáte sami. Na příští schůzce, jako kdyby se nedomluvilo nic, protože když měl člověk štěstí, tak to našel v zápisu, když ne, musel si to projednávat znovu. Prostě ministerstvo si to tam vrátilo, nebo úředníci z ministerstva, nějaké věci, které prostě nebyly odsouhlaseny, že jsou dobrý. Tady se to může stát stejně přes nějakého poslance. My bychom potřebovali naopak, aby se připomínkoval duchu, dejme tomu toho mého návrhu, nebo si z něho vyberete třeba něco, nějakou myšlenku, která je dobrá. Neříkám, že všechno, ale něco, nějakou dobrou myšlenku. Řeknete někomu, já si myslím, že by to tam mělo být. Já si myslím, že bychom takhle to měli uzákonit. Je to velmi důležitá věc a vy můžete víc, než si myslíte. Je tady kolik, no, já to nebudu počítat, je tady několik lidí. Dobře, já rozpočítám, je tady asi 15 lidí. 15 lidí, když o tom promluví se svými známými a když on spoutá diskuzi, třeba zrovna v tom ČSSD, to znamená hodně. Já vám řeknu za toho půl roku, kdy se snažím, řekněme, lobovat za referendum, já jsem získal tolik zkušeností z té politické reprezentace nebo z té politické scény. Ze začátku měli všichni zájem. Všichni se zajímali. My jsme zatím začínali vyjednávat vlastně právě z ČSSD. Původně byla taková myšlenka, že už od vlády se tam dostanou některé ty naše návrhy. A ten zájem opravdu byl. Byli jsme pozváni na úřad vlády, mluvili jsme s poslanci, mluvil jsem s panem Tejcem. Ale tady nejde o to, že by to bylo špatné, ta iniciativa. Tady jde o to, že je tlak z druhé strany. U nás v republice speciálně je strašně velká nevůle přiznat chybu. Chyby se nepřiznávají. Nikdy nikdo, zvlášť v politice, to už vůbec ne. I když někdo třeba pochopí, že něco není dobře, tak to nikdy není chyba a už vůbec ne jeho. Takže i ten vládní návrh, který se zlepšil, už dvakrát se předělal za toho půl roku, tak není na základě toho, že by někdo řekl, on byl špatný. Ano? O tom se mlčí. A já jsem v situaci, kdy poslanci, kteří se mnou mluvili a kteří říkali nebo slibovali, že něco se stane, něco třeba udělají, něco způsobí, tak po nějaké kampani, která se vede mezi nimi ve sněmovně vnitřní, prostě se odmlčí. Ne, že by mě řekli něco je špatně, ale oni prostě se začnou vymlouvat, že vlastně na to není čas, že vlastně to není až tak důležitý. A tohle je věc, kterou vy můžete změnit. Když o tom budete mluvit úplně normální šeptanda mezi lidma, tak už to nebudou považovat za to, že to není důležité. Oni si toho začnou všímat. Začnou o tom vůbec přemýšlet. Dneska jsou tlačeni k tomu, aby nad tím nepřemýšleli. Dneska jsou tlačeni k tomu, aby nehlasovali podle svého přesvědčení, ale podle toho, co se domluví na klubu. A vy máte tu moc a schopnost velmi jednoduše způsobit to, že začnou přemýšlet. My máme ty zkušenosti. Není potřeba zkušenost. Ale je to hrách na stěnu hází. Bohužel. Tak dlouho se hrách na stěnu hází, až se stěna zřejmí. A nepovíčte házející tři hodiny. Přátelé, prosím vás, úplně na závěr pár barevných obrázků. Tohle je referendum v hlavě, místní, není celostátní, celostátní to nás neprobíhá. My si můžeme jenom přát, aby to dopadlo lépe, ale už to, že to referendum probíhá a to, že se mluví o tom, jak jsou mu ze strany zastupitelů města kladeny překážky, a to, že se ti zastupitelé, pozor, dneska musí bránit a chytat za nos, to je známka toho, že se věci mění.
Tohle je referendum také v hlavě a tohle je to, co si můžeme přát, aby to tak dopadlo v případě každého referenda. Úplně jednoduše splníme podmínky a na konci bude to odškrtnutí referendum se může konat. Takže přeju nám všem, aby jsme se toho dožili.